Dobrý večer. Já vás vítám u dalšího čtvrtečního čtení s dlouhou punčochou. A jak to že zase online? No podívejte, ono je to složité. Venku je dost teplo, dost hrozí bouřky, takže e, venkovní prostředí je opravdu nebezpečné a vlastně to je nejistota. No, to je jedna věc a druhá věc: holky z dlouhé punčochy vezou knížky na výlet no, na dětský festival mini v Praze, takže kdo jste? V z Prahy, tak se přijďte podívat, určitě e, si něco koupíte, protože holky fakt vezou naprosté poklady. A tím pádem se dnes zavíralo v dlouhé punčoše dřív, zítra mají v pátek dokonce zavřeno. A já e, jsem zvolila tedy to, že budeme mít poslední dvě čtení před prázdninami, to znamená to dnešní a příští týden, takto online. A je to. A pak prostě uvidíme. Dnes si budeme číst z knihy Putování žabáka Filemona. Tu krásnou knížku napsala Jana Šrámková, od které jsme si už četli. No, pamatujete přece ti kamarádi, bratři v poli? No jasně, stejná spisovatelka. A ilustrace dělala Alžběta Skálová, o které jsme se už taky zmiňovali. A jsou nádherné ty ilustrace. Kniha vyšla jako první dětská kniha napsaná od Jany Šrámkové v roce 2010. Vydala, vydala Labyrint a. Já bych řekla úplně jenom krátce něco k Janě Šrámkové, která se narodila v roce 1982 ve Vysokém mítě. Pamatuje se dokonce 31. března, protože to je stejné datum, stejný den narození jako u mého syna vystudovala Evangelikální teologický seminář a Literární akademii Josefa Škvoreckého, kde v současné době dokonce sama učí, vyučuje tvůrčí psaní. No a napsala první knížku v roce 2008, která byla určena pro dospělé. Hruška do No a ta knížka byla hned úspěšná, hned získala cenu Jiřího Ortena. Já si myslím, že je to dost těžké být hned na začátku úspěšný, tak se člověk asi musí bát, jestli ty další knížky nebudou nějaký propadák. Ale naštěstí ne. No a naštěstí pro nás píše Jana Šrámková hlavně knížky pro děti. A není to vůbec tak, že se stala maminkou a proto začala psat knížky pro děti. Kde pak? Jí to vždycky bavilo. No představte si, že po období, kdy tedy odrostla dětským knihám a četla něco pro ty větší děti nebo pro ty už dospělé, tak potom kolem maturity se zase k dětským knížkám vrátila, protože pochopila, že ten svět dětské knize je vlastně zázračný a nachází tam i dospělí pořád něco nového. No asi jako u každé knížky, která je dobrá. No a pro nás si, ona si samozřejmě vybírala dobré knížky a už to začalo tím, že její první kniha, kterou si donesla ze školky, tak byla knížka o medvídkovi floře. No, od Daisy Mrázkové. A mimochodem Daisy Mrázkovou velice často zmiňuje v rozhovorech, protože ji obdivuje za krásné, krátké, výstižné věty. Za věty, které si můžete Číst nahlas a teprve tím, že je přečtete nahlas, tak vlastně získávají na váze a nějak se zhmotní. No a já nebudu asi už ani moc zdržovat. No jasně, Kuba, Tuba, Tatubán, Filip Pošívač k tomu dělal ilustraci, pak třeba dům číslo 226, krásná knížka, to zase Andrea Tachecí. Tak tohle jsou konkrétně dvě knížky, které si vymysleli sami ilustrátoři. Prostě se jich je naš Rámková zeptala, jestli by náhodou jako neřekli, co si zrovna tak přejí ilustrovat. A vyšly z tohohle tyhle dvě krásné knížky. No a já už opravdu pšt. Už nebudu nic říkat o Janě Šrámkové a pustíme se do čtení. Putování žabáka Filemona. Vezmu si brýle, protože dneska jsem hodně počítala. Teda nepočítala, ale pracovala na počítači. První kapitola, ve které se s Filemonem seznámíte od hlavy až po krokodýla budu vám teď vyprávět jeden veskrze žabý příběh. Potkáte v něm spoustu zvířátek, nezastavitelný vlak, lesy, pole a továrnu pana Johánka a koutkem oka zahlédnete taky holčičku s copánky tenkými jako myší ocásky. Ale přesto to bude příběh žabí. O koho tu totiž půjde především? Kdo odvážně vyrazí na dobu? obročnou cestu a vykoná na ní činy hrdinské, ale i činy velmi nehrdinské, velkých žabáků a malých dětí nehodné? To všechno právě Filemón. Ptáte se, co je záč? No, filemon je malý kluk, hmm, ale ne ledajaký. Ono, který malý kluk, je taky jen tak ledajaký, ale tenhle zkrátka už vůbec a ani trochu. Je od hlavy k patě zelený, jako polštář lesního mechu, na kterém se dá za slunečných dní po obědě usnout a probudit se až k večeři. Ale nemyslete si, že je tak zelený od skaženého žaludku, že pil mléko na třešně, jedl met bez chleba nebo vycucal celý pytel gumových hadů. Prostě je to žabý kluk a na to má barvu docela zdravou. Dál k němu patří dvě vykulené oči a jen kdyby tak měl nějaké uši, dalo by se říct, že má pusu od ucha k uchu. Od všech ostatních žabáků ho rozeznáte podle toho, že nosí modré tepláky s laclem a s obrázkem krokodýla. Uznejte, krokodýl to je na žabáka odvážný kousek. Teď už tedy víte docela přesně, jak Filemon vypadá. Já to říkám jen tak, abyste ho určitě poznali, kdybyste ho náhodou někde potkali. Třeba v parku. No, nebo v cukrárně, nebo v tramvaji, na náměstí, v lese, no, nebo ve vlaku. Jeden nikdy neví, kde na něj narazí. Třeba takhle byste ho mohli vidět v té cukrárně. Myslím, že si dává tyramisu a kakao. Druhá kapitola o tom, že v dešti se žabáci s holčičkami nikdy nezhodnou. Jednoho dne pršelo, až se po ulicích valily proudy vody, v kanálech to hůčelo, až blůňkalo, okapy zvonily cing, cing, tong, tong, a auta stříkala zlouží do všech stran. Malá holčička s copánky tenkými jako myší ocásky stála na židli u okna a užívala si, jaký je venku nádherný nečas, jak to bubnuje a šplouchá, zatímco ona je v suchu a teploučku. Krásně jí hřejí ty červené vlněné ponožky a z maminky voní lipový čaj. Poslouchala, jak déšť vyťukává na parapet. Kap, kap, ukápla kapka, ukápla kapka, kap, kap, ukápla kapka, ukápla kapka. Na střeše zahradního domku se zase ozvalo. Kap, kap, krapet tu kape, krapet tu kape, kap, kap, krapet tu kape, krapet tu kape. A z okapu crčelo. Kap, kap, kapky se kupí, kapky se kupí, kap, kap, kapky se kupí, kap, kapky se kupí. Holčička zavřela oči, a bubnování deště se slilo do písničky nebo do básničky. Kvapem skápne z okapu kapka s kulí se skulinou. Pleskne přesně na plaňku v plotě, vplouží se douže. Plaše podél pobřeží pluje. Stráví ji trávník, to trvá podzemní dráze, dovést ji do vody. Pozor, chystá půlení pulce, Plotice v potoce, ale v tom kap. Kapka ji klepne, máš kliku půlčíku. Hočička oči otevřela. A z pásničky zbylo zase jen to kapání. Kap, kap, kapří kapela, raz, dva, rázně rozjela. Kap, kap, kapkový koncert, kap, kap, kapku do blůz. Nocela jinak na tom byl ale Filemon. No jistě, žabák Filemon patřil od jak živa právě téhle holčičce, to její staré dupačky s krokodýlem nosil přešité na tepláky, to její maminka na ní si založila nohavice, aby je netahal po zemi a zkrátila kšandy, aby nevypadal jako straši žaba. Ale zpátky. Filemon měl na ten dnešní dešť dočista jiný názor než holčička. Zatímco jí se líbilo pozorovat psí počasí zevnitř, z domu, spoza okna, žabák se chtěl ráchat, ráchat v kalužích, chytat kapky, olizovat si mokrý nos a jinak vzpomínat na svá půlčí léta. Holčičky to zkrátka mývají se žabáky těžké. A žabáci s holčičkami? Ha, zrovna tak. Když už Filemon žadonil, drndal, škemral a mořil příliš dlouho, šla mu konečně holčička otevří dveře na zahradu. Udělala jen malou škvírku, aby mohl proklouznout do lijavce, ale aby jí z toho nenavlhly copánky. Jenom jedno jediné kolečko, jak jsme se dohodli, volala za žabákem, který proběhl ven, ujunk, a začal skotačit na mokrém trávníku, až se mu u nohou dělaly bubliny. Hele, hele. Tady je a tady. No, je a, a vlastně ještě tady. No, žabák strašně rychle uhání a užívá si to. Tak už hýbaj, hýbaj domů ty zlobivče, ať už si zpátky zima leze dovnitř protože žabák byl sice rošťák, ale skoro vždycky splnil, co slíbil. Doloudal se zpátky ke dveřím jen docela malinkou oklikou a prožbluňkl dovnitř. Ale jak vypadal! Zmoklý žabák to je něco jako zmoklá slepice, jenom bez zobáčku. Filemon přeci jenom není jako žáby, co znáte, od rybníka je žába domácí, plišová, pokojová a postýlková. Ale přece natolik žába, aby ho to táhlo ven do každé sloty. No ty si topát, filínku, pronesla velmi dospělé holčička s copánky tenkými jako myší ocázky. Jsi zralý, tak akorát na vanu. Takhle nám tu leda nanosíš bláto. A odběhla rovnou do koupelny. Natočila dětskou vaničku plnou teplé vody a přidala do ní trochu pěny. Hmm, to žabáček vždycky rád. Ale kde pak? Filemon měl toho dne marná sláva skrz na skrz špatnou náladu. Nevím, jak tomu říkáte doma vy, ale když já byla malá, říkávali jsme tomu, že je člověk nenák. Doma u žabáka tomu říkali bubák. A znám jednoho, co tomu říká bručací nálada. Hm, a tohle všechno dneska žabák měl. Ani pěna ho nepotěšila, ani že ho na zahrádku pustili. Pořád jen bručel a něco si Umlul po podvou si, až holčička řekla S tebou není dneska žádná hra. Taková, když žádná, tak žádná, zamlal umytý Filemon a po jedné noze odskákal do dětského pokoje, zabouchl dveře, vlezl do postele a tvářil se výhružně jako hejno kakabusu. Holčička s copánky tenkými jako myší ocásky pokrčila rameny, hm. vrátila se na vyhlídku ke kuchyňskému oknu a v domě nastal klid. Třetí kapitola, ve které se objeví dvě ovečky a jedna záhadná rulička. Bé! E, páni, to máme ale zase jednou skvostnou náladičku. Zabekalo něco kousek od postele, kam se žabák před malou chvíli schoval. Teď se zavrtal hlouběji do peřin a dělal, že tu není a že si ničeho nevšiml. Beho, s tebou si teda dneska užijeme zábavy až běda. He. Kvak, kvak, peřinko, ohradil se rozmrzela. Na poličce nad postelí se dělá rovně jako pravítko ovečka Peřinka. Zvláštní případ. Malá ovečka s kožíškem hebkým a nadýchaným jako vyvětraná, natřesená peřina, ale s jazykem pichlavým jako jehlička. U, byla moc chytrá. A vlastně hodná. Ale trochu cynik. No to je, to je někdo s hebkou srstí, bystrýma očima a hadím jazyčkem dohromady. hromady. mm. kvak, kvak. Kdo by pošťuchoval? kvak, kvak. To my si tě s bimbelkou, jen tak přátelsky dobíráme ty naše eh, malá brčálová hromádko neštěstí, be. Ovečka bimbalka na to neřekla nic. Ona toho vůbec moc nenamluvila. Taky vedle peřinky se toho moc namluvit ani nedalo. Jen seděla, potěuchle se culila na všechny strany a bimbala svýma tenkýma nožkama přes okraj poličky. Dole, v hlubinách peřiny, bylo ticho. Žabák neměl výřečnou náladu. Najednou se ale něco v postýlce prudce zavrtělo. Co je zase tohle? kwak kvak, Holky, holky, ovečky, no koukejte, koukejte, co to tady mám, kde se to jen vzalo. Bum, bum. Na polštář vedle Filemona doskočili s měkkým žuchnutím obě ovečky. B, co, kde? Tak to ukáž, my jsme na záhady rození odborníci, B, Znalecky kývla peřinka. Bimbalka se jen zašklebila, pokrčila nos a hodila hlavou k žabákovi, ať je koukáže, o co tu jde. Když stála na zemi, nemohla samozřejmě bimbat nohama. Zkuste si to. No jde to náramně těžko. Tak si aspoň pohupovala hlavou. jako by jí zněla v uších nějaká písnička. Pak, pak. No, no tohle. Já, já, já mám tady takovou nějakou ruličku. Hlásí Filemon a hlavu si může ukroutit, jaký otáčí dozadu. Pokoupání totiž zůstal ještě nahatý, dokud se zmáčené tepláky s krokodýlem neusuší a z ničeho nic si na boku ve švu nahmatal malou ruličku. Nejdřív myslel, že se na něj něco přilepilo, ale vůbec to nešlo sundat a pěkně to tahalo. B je to na tobě normálně přišitý, hlásí peženka. B, toho se hned tak nezbavíš. Vak, vak ale co to je? Přece do mě jen tak nezašily nějaké odpadky, bránil se Filemon. B. Proč ne? Jeden dneska neví, co od koho může čekat. B. Někdo má pár chlupů, někdo hustý kožíšek, B. Někdo má pihy, B. Někdo kuří oko, B. A někdo zase odpadky. Mezitím bimbalka nahlas foukla nosem. Jako by do nozdry vlítla malá muška. Věcně ruličku chytila, rozbalila ji a zase se zašklabila jako po kyselém bonbonu. Teď tu bylo místo ruličky něco jako malá vlaječka. Filemon kouká. Jedno oko poulí, druhým koulí. Hm, ale na vlaječku. Hm, pořádně nedohlédne. Za to ovečka Peřinka ji znalecky okoukne. B. Cedulka. Čistokrevná cedulka. B. Na to se neumírá. To jsme měli kdysi všichni. Ale Žabákovi se to jako útěcha moc nezdá. Vak-vak. Jak cedulka? Vak-vak. A jak všichni? B. No, e, přeci cedulka, kde je napsáno B. Odkud jsi, kdo tě vyrobil a tak vůbec. B. A měli kdysi úplně každý, ale většinou se to stříhá pár dní po narození. B. To by to ale, jak se zdá, prostě jen srolovali. Bak, bak. Počkat. Jak? Jako, odkud jsem? Vyptával se Filemon a malá zelená bradička sebou cukla. Jako, že by to stačilo. Tak chviličku málo a mohla by se začít třást. Vakva, tak to já nepatřím sem k vám. Kvakva, kva. k ovečkám a holčičce s nicotnými copánky. Kvakva, kva. já, já jsem někde odinut B, ale co na tom? B, odbyla ho Peřinka. B, teď patříme všichni sem, B, teď na ničem jiném nezáleží. Na původ a na továrny, na to se tu nehraje, B. Třeba kdo tady ví, že například já jsem dovozová, nebo tak, B. A jen docela lehce a úplně mimochodem, si uhladila srst pod krkem. Bimbalka se už klíbla. podrbala, až se jí za uchem udělala čupřina, sehnula se k žabákově cedulce a čte. První plišová SRO rtyně v podkrkonoší. Nevhodné pro děti do Tři let. Tak cedulku pustila a ta se zase rychle ži, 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 stočila do maličké ruličky. Sotva viditelná. Čtvrtá kapitola, ve které se tak usilovně přemýšlí, až se nedá spát. Do večera už toho Filemon moc nenamluvil. Cedulka První plišová SRO Rtyně v podkrkonoší mu pořád vrtala hlavou. Nepřestal na ní myslet ani potom, kdy ovečky vyskočily zpátky na poličku. Dokonce ani potom, kdy přišla do pokoje holčička s copánky tenkými jako myší ocásky, oblékla mu čisté a usušené tepláčky a dala mu pusu mezi vykulené oči. Pak na chvíli zmizela a vrátila se voněvám mídlem a v dlouhé noční košili vlezla k němu do postele, maminka zhasla lampičku a začala noc. Dokonce i potom se žabák pod peřinou převracel a mlel, usnout nemohl a pořád se mu myšlenky točily kolem té malé maličké ruličky. Kvak, kvak, tak já nejsem vlastně odtud, říkal si. Kvak, kvak, Možná, že bych vůbec neměl být tady, ale tam. Kvak, kvak. Možná, že tam je moje opravdické doma. V továrně jsem se narodil a dali mi cedulku, abych na ně nikdy nezapomněl a mohl se vrátit. Kvak, kvak. Filemon na chvíli usnul, ale zakrátko byl už zase vzhůru a mžoural do tmy. Kvak, kvak. Potom se nemůžu divit, že já chci ven, když chtějí být ostatní doma. Pak se nemůžu divit, že mě nebaví celé dny bimbat nohama a že mi nechutná lipový čaj jako ostatním, kvak, kvak, Jsem zelený jako nikdo tady, kvak, kvak. Já sem prostě nepatřím. A najednou mu bylo smutno. Smutno jako ještě nikdy dřív. A měl pocit, že je široko daleko sám. A kdyby začal křičet, nikdo ho neuslyší. Přitom obě ovečky podřimovaly jen kousek nad ním, dokonce bylo slyšet, jak peřinka maličko chrápe. A holčička s rozpuštěnými copánky spala tak blízko, že mu její dech hřál záda. Kde pak? vak. vak Kde pak? Tam, tam je doma tam, tam se jim po mně stýská, kvak, kvak, vertyni v podkrkonoší, kvak, kvak. Nezbývá mi nic jiného, než se tam vypravit. Třeba budu muset putovat přes celý svět, ale až tam přijdu, hmm, kvak, kvak, to bude slávy. Všichni budou pobíhat a volat, Filemon se vrátil, honem se na něm, pojďte podívat. No, toto to trvalo, ale je to už pěkný kousek kluka. Nás Filínek je zpátky doma. Uspořádá se kvak, kvak rodina, velká oslava s dortem, kvak, kvak, s koláčky, kvak, kvak a, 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 s fůrou oříšku, kvak, kvak. Možná se bude večer na zahradě i zpívat a tančit a usínat v šatech a kvak, kvak, bez čištění zubů. Jak malý žabák snil o velké oslavě, začalo se mu najednou všechno před očima plást a točit. Spousta žápa, a žabiček se mu v hlavě pomalu slévala s medovými koláčky a dort se pomíchal z lampiony a bezovou šťávou. A pak se to točilo pořád rychleji a rychleji, až ze všeho zbyly jen zelené kruhy a šmouhy. A filemon konečně usnul. Pátá kapitola o tom, že žabí plány nejsou nikdy dost tajné. Ráno svítilo sluníčko tak silně, že bylo i přezatežené závěsy v pokoji světlo a pořádně horko, jako by se počasí omlouvalo za ten sichravý včerejšek a rozhodlo se to dneska všem dětem a zvířátkům vynahradit. Holčička proto vyskočila brzo z postýlky, vzala hřeben s vylomeným zubem, dvě malé žluté gumičky a utíkala za maminkou, aby jí zapletla copánky tenké jako myší ocásky. Mezitím si vesele štěpetala ovšem, co toho dne bude dělat, kam půjde a na co si asi bude hrát. Filemon byl z hůru ještě dřív než ona, ale schválně dělal, že spí. Takový už byl jeho plán, který během noci vymyslel. Vždycky, když se probral ze spaní, vymyslel ho malý kousek. Pak se na to trošku zdřímnul, pak přidal další kousek, no a k ránu už byl celý plán hotový. On vlastně nebyl zas tak složitý. Měl jenom jeden jediný bod. Ale aspoň se dobře nepatoval, ani se nemusel nikam zapisovat. Plán zněl takhle. Zítra kvak, kvak, vyrazím do rtyně. Kvak, kvak, fajně. Když tedy holčička vyběhla z pokoje a když maminka otevřela okno do kořán, rozhodila peřinu přes opěradlo židle, aby se hezky vyvětrala a odešla připravovat snídani, rozhlédl se Filemon naposledy poko po pokoji. Hmm, tady doteď bydlel. Zamával na rozloučenou barevným knížkám, pohádkovým leporelům i encyklopedii zvířat. Zamával staré skříni na šaty, ve které si někdy s holčičkou hráli, a potichu zašeptal: Vak-vak, ahoj, spícím ovečkám. Pak už nebyl důvod nic odkládat. To víte, veselo žabákovi nebylo, ale jakmile máte jednou plán a zvlášť, když na něm pracujete celou noc, nejde se ranní rozespalostí nechat odradit. Tak Filemon potichu proklouzl na chodbu, odtud po studených schodech dolů ke dveřím, pak na zahradu a rovnou k brance. Mé zdravíčko, den jako stvořený pro cestování, co? <těk> Vybavlo něco na žabáka za starou rušní až strachy odskočil a bouchl se o laťku v plotě. Otřepal se zleknutí, chytil si pevně hlavu, aby mu nenaskočila v takový důležitý den boule a trochu rozmrzele povídá. Kvak, kvak, co vy dvě tady? A jaké cestování? Já, já, já tu zrovna kvak, kvak, zkoumám počasí. Před ním stály ovečky. Obě nejen úplně probuzené, ale i vybavené na cestu. Peřinka měla mapu a kolem krku dalekohled, bimbalka, baťůžek s tabulkou čokolády a lahví čaje. Bylo jasné, že celý žabáků plán odhalili. Jen jestli se ho nad ránem neučil naspaměť moc nahlas. No, nehodlali ho nechat jít samotného. A aby v tom měli všichni jednou provždy jasno, Bimbalka pohodila hlavou, ukázala na batůžek a pff, odfoukla si, jakože je zbytečné zkoušet je od cesty odradit. Peřinka ještě pro jistotu dodala. B, ty zkoumáš počasí, B. No a my jsme zase vyzkoumali, že to by tak hrálo, aby se malé žáby toulaly po světě sami. Otočila se, prošla brankou a rovnou namířila cestičkou dolů k parku. Vlastně bylo to prohlášení o malých žábách dost legrační, protože ovečky samy byly úplně maličké, sahaly Filemonovi sotva do pasu. U postýlkových zvířátek je totiž možná ledacos, jenže nevždy jde o to, kdo kolik měří, váží a na jak vysokou poličku dosáhne. Ovečky se nepletly v tom, že one dvě jsou už životem důkladně protřelé, zatímco Filemon je Potěr, sotva odrostlý, a doprovod se mu bude určitě hodit. A jak se ukáže, to měli svato, svatou pravdu. No, však žabák ani nijak neprotestoval. Sice se snažil tvářit trošku zlobeně, jenom aby se neřeklo, ale moc mu to nešlo. Aspoň mu nebude cestou smutno. A není na všechno sám, taky si uvědomil, že měl jeho báječný plán několik slabých míst. E, tak třeba Filemon netušil, kde je Rtyně, dokonce ani kde je pod krkonoší. Nevěděl, jak by se to dalo zjistit, ani jak se tam potom dostat. Raději tedy nic neříkal, jen si vesele vykračoval za peřenkou, která se velmi důležitě dívala do mapy, doleva a doprava a zase do mapy a že se těšil, co je na cestě všechno čeká, tak si zpíval po tulácku. kvak, vak, do neznáma, do daleka, půjdeš se mnou, půjdeš s náma, putovat budeme na křídlech čápů, kvak. Kvak. Budeme putovat na hřbetě ryby, kvak, kvak, krajinou, kterou které se kdysi stratil, kvak, kvak, a teď jí kousek chybí, kvak, kvak. Daleko putovat ve stopách lišek, kvak, kvak, krajinou, která nás vidí. Do daleka, do neznáma, půjdeš se mnou, půjdeš s náma, kvak, kvak, kva. kvak, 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 kvak. Kva. Začátek cesty všichni dobře znali. Tudy se totiž chodilo do cukrárny na vanilkovou zmrzlinu, i na jahodovou, a borůvkovou. Tudy se dokonce chodilo i na krem role, na indiánky a marokánky. Jenom na maminčinovocný koláč a babičinu bábovku nebylo potřeba trajdat nikam. Ale od cukrárny dál už byly ulice docela cizí, pořád čedivější, rychlejší, hlasitější a zakroucenější. Konečně se ocitli před velikou budovou, ze které dýchalo chladno. Vymbalka si odkašlala a zaslabikovala. Nádra ži A pak odfoukla nosem rychle dvakrát za sebou. Šestá kapitola Plná Zavazadel, nestvůr, jízdních řádů a bramboráku. Na nádraží Trutnov se Filemonovi vůbec nelíbilo. A není divu. Všechna vlaková nádraží na světě totiž nejsou stejná. Dají se rozdělit do tří skupin. První skupinu tvoří nádraží Tichá. Klidná, vymydlená a vypolírovaná, květinová, s modrým pánem v červené čepici, který stojí rovně a plácečka se mu leskne. Tam zastavují jedině vlaky osobní, zatímco rychlíky se tudy jen proženou jako velká voda. Další skupinou jsou pak nádraží vlhká, osuntělá, s opadanou omítkou. Co vaní starými časy? Jsou stejně tak tichá a klidná, jen místo jiřin a astartu roste Mrkvouz, divizny, zvonky a někdy i trochu obilí. Pražce nejsou v trávě mezi kolejemi skoro vidět. A kromě nejosobnějších osobáčků se tu kdy zastavil jen čas. Ale Trutnovské nádraží není ani takové, ani onaké patří do poslední skupiny nádraží nepřátelských, velikých, studených, tmavých, hlučných a špinavých. Aaaa. Našim cestovatelům se z toho skoro zatočila hlava. Vevnitř pobíhali lidé s kufry, s naditými batohy, stáli ve frontách na lístky, na informace, na noviny, na křížovky nebo na rychlé občerstvení. Mezitím hlásila paní, co s paným nosem nějaké hlášení, které bude bylo rozumět. Nevím, co hlásila. Pravděpodobně, že nějaký vlak pojede z páté koleje, jako že... Ale pozor, má ale... to tabule z příjezdy a odjezdy a všechno hučelo a zebalo. Dokonce i cestovala Peřinka se trochu zalekla a zůstala zmateně stát uprostřed, div, že ji nikdo někdo nezašlápl. Kdo by taky čekal v nádražní hale ovečku, která se vám vejde do dlaně. Ale Filemon zavelel a všichni se stáhli stranou ke stěně, aby si mohli v klidu ujasnit další postup. Peřinka se rychle vzpamatovala, znalecky koukla do mapy a prohlásila, že pojedou na Jaroměř. Daleko hledem se zadívala na tabuli odjezdu. Aha, aha, aha. Za chvíli přeostřila. Aha, aha, aha. Na velké nádražní hodiny. Aha, aha, aha. Pak zaznat tabuli odjezdu. Aha, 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 aha. Až bimbalka netrpělivě povídá. Tak, abychom snad šli. Za deset minut nám to jede ze dvojky. A šli. Jak byl teď Filemon rád, že na to není sám? Celé je to složitější, než čekal. Nerozuměl odjezdům, dokonce ani hodinám, netušil, co je dvojka, a navíc musel projít lítacími dveřmi. Ale venku na nástupišti tam hned zapomněl na všechny zmatky a strachy. Já. Yeah. Tady bylo na co koukat. Spousta barevných vagónů, posunování lokomotiv, které mají každá své jméno. A na nich se vozí pánové v oranžových vestách. A v ruce mají praporky, pokřikují na sebe, seskakují ze stupátek na štěrková nástupiště a drbou se na břiše. I žabák se podrbal a tu si vzpomněl, že vůbec nesnídal a že by si určitě něco dal. Ale jen začal tajně nakukovat bimbalce do batušku. Obě ovečky tak vykřikly, že se vyděsil, až se mu zježil pliš na zádech. Pomalu se otočil a uviděl to taky. Pod lavickou se k ním blížily dvě obrovské nestvůry v hnědých umolousaných kožiších. Měli tenké čumáky, kterýma šmejdili při zemi, veliké kulaté zadečky vystrčené vzhůru a za nimi se jako splašené žížaly vlnily nahaté růžové ocasy. Co bylo nejhorší? Nehybnýma očima sledovali dozajista právě žabáka s ovečkami a nešlo pochybovat o tom, že to s nimi nemyslí dobře. Všichni tři cestovatelé začali v hrůze couvat, ale brzy narazili zády na stěnu. Už nebylo kam uniknout. Mezitím přijel se za skřípáním druhému nástupišti vlak. Táhla ho lokomotiva Tereska a pán v uniformě k němu přistrčil tabuli Jaroměř. Jenže Filemon s Peřinkou a Bimbelkou se strachy krčily u starého odpadkového koše a potkani ty nestvůry byly totiž obzvlášť vypasení, potkani nádražní, se právě začínaly msnět, olizovat. Čumáky jim divoce poskakovaly nahoru a dolů, hrabaly před ní packou a jednomu už dokonce ukápla dlouhá slina. Kousek odtud se na peroně vrtěl malý kluk s nohama křížem, protože se mu chtělo strašlivě čůrat. Byl tu s babičkou, ale ta pořád přepočítávala zavazadla. Ne, tak za prvé toto je taška, taška s koláčem, e, za druhé je Peťov ruksáček, no, e, za třetí ano, rebarbora v síťovce. A navíc vyhlížela, kdy, že se ukáže rychlík na hradec. Takže si ani toho, že má kluk nohy křížem a že tu řádí nebezpeční potkaní. Ale tady máte toho kluka, který kříží nohy a nevím, jak to dopadne. A ah, to jsou situace. Ale tenhle kluk je uviděl a hned si věděl se vším rady. Dokonce, i když se mu chtělo čůrat, právě dojídal ukrutně voněvý bramborák ukrutně mastném ubrousku a protože věděl, že bramboráky nejsou dvakrát zdravé a taky věděl, že má jednu kapsu plnou arašídů v cukru a druhou ovocného žele, takže hned tak hlady neumře, rychle se pošimral rukávem pod nosem a jak se pošimral pod nosem, tak strašlivě kýchl a jak kýchl, vypadl mu zbytek bramboráku z ruky. Bramborák dopadl kousek od nestvůr. Čumáky jim poskočili. A protože... Protože potkaní nikdy nebyli na francouzskou kuchyni. A vždycky radši vonavý bramboráček než žabí stehínko, Otočili se na podpadku a hladově se zakousli do nové dobrůdky. Filemon, Peřinka a Bimbalka si pořádně odechli. Na nic nečekali, rychle přeběhli na druhé nástupiště, skočili do vlaku, dveře se za nimi zavřely a jelo se. Ještě rychle utíkali k okinku, aby zamávali klukovi s nohama křížem, ale ten už utíkal s babičkou, buchtami, ruksáčkem i rebarborou blízké bezince. Vlak brzo Vyjel z města, začal nádherně houpat a všechno. Všechno vypadalo na šťastnou cestu. Tady máte ještě toho kluka, abyste viděli, že to fakt stihl. No a nezlobte se, ale tady budeme končit. No jasně. Já vím, je to zrovna teďka napínavé. Nastupují do vlaku, cesta začíná, jak to dopadne, najde svůj domov, nebo se vrátí tam, odkud vyšel. Hm, musíte jít do knihovny a půjčit si tu knížku. Není jiné řešení. Dnes už číst dál nebudeme. Já vám můžu jenom přečíst, že sedmá kapitola se jmenuje, že je převážně o znameních, dokonce i s malým výletem do Betléma. Ale stejně to nepomůže. Hmm. A ještě bych mohla najít poslední obrázek od Alžběty Skálové. Uh. Tak, teďka je vidíte, jak jsou ve vlaku. Vidíte, jak vypadají ovečky. A tady je ta krajina, kterou projíždějí. Tak doufám, že se vám to líbilo. Mějte se moc hezky a příště poslední předprázdninové čtení online. Buďte zdraví, dávejte na sebe pozor a užívejte si léta. Ahoj!